Ahoj kačeři, já vás vítám u třetího dílu o Mozigou. A jestli se vám líbily předešlý dva díly, tak vám slibuju, že tenhle ten si zamilujete. Protože pro spoustu z vás to bude opravdu zajímavá ukázka toho, jak si naplánovat trasu a běh sportovat si ho do jednoho z programů, respektive... nebudu předbíhat. Běh sportovat si ho tak, abyste tu trasu prošli podle sebe. Zatím ještě necháme stranou Garmin, Locus a podíváme se na export do programu, který je i pro Android a myslím si, že třeba takový metlák konečně bude chodit po trase, kterou opravdu naplánoval a nebude říkat, že ta trasa má 40 km, když má 60 a podobně, tak ho možná začnou mít jeho spolucestovatelé víc v oblibě, když jim takhle tu trasu naplánuje, tak jak si dneska ukážeme. Tak pojďme do toho, budeme potřebovat to, co jsme se naučili v těch předešlých dvou dílech, respektive možná ani ne tak potřebovat, spíš to bude takový opáčko, bude takový mix obou dílů. Já jsem se naučil dělat GPX trasu ještě právě tímhletím zajímavým způsobem, ale nebojte, co jsme se naučili v těch předešlých dílech, se vám určitě bude hodit do budoucna. Tím, že to bylo složitější, jenom líp pro nás, i pro mě, i pro vás. Myslím, že je jenom dobře, že jsme začali od toho trošku složitějšího. A to, co si dneska ukážeme, bude už opravdu taková jako dětská slavnost. Jinak zdravím Metláku. Tak pojďme na to. Jinak, já jsem ty díly trošku upravil názvy na YouTube, se k tomu ještě teďko vracím. Dal jsem do závorky za ty názvy, jestli je to první, druhý, třetí díl, tak abyste případně ty díly procházeli postupně, protože nemá smysl skočit rovnou na třetí. Utekla by vám spousta věcí z nastavení, který se vám hodí právě v tomhletom třetím dílu a dál. Když začnete od třetího, nebudete vědět hromadu věcí, které jsme si probrali v těch dvou na začátku, protože to bereme tak nějak postupně a pak byste zbytečně tápali, takže zase tolik minut to nezabere a když už vás to fakt zajímá, tak koukněte i na ty předešlý díly, ať to máte kompletně, zkuste si to, ať si to trošku zažijete. Tak a jdeme na to. To, co si dneska, na co se upneme jako na první, je, že tady máme zase tu naší mapu, tady GS mapa, a my tady ty smajlíky, ty naše odlovený, respektive moje odlovený, a kdybyste si je z té mapy chtěli dát pryč, tak kliknete tady na Groundspeak mapu a zobrazit levý panel, ono to nejde takhle, a kliknete tady na to smajle, on vám zmizí, super, já to zavřu, a ty smajlíci nám zmizeli tady odsud, aby se nám tam nepletli a zbytečně jsme na ně neklikali. Já si promažu i ten seznam tady vlevo, aby jsme s ním zbytečně nepracovali, aby nám to nepřekážel. A půjdeme na to. A dneska si ukážeme trasu obchodního cestujícího. A trasa obchodního cestujícího znamená, že na tom bodě, na kterém vy začnete, tak tomu se i vrátíte. A ten systém tu trasu naplánuje vlastně jakoby takový okruh. Takže tam, kde začnete, tam i skončíte. A teď si ukážeme, jak na to. Tak, já začnu třeba u téhle keše Železná Ruda. Pořád jsem tady u Železné Rudě, mám to prostě rád, to místo, i to okolí. Tak pojďme na to. Přidat do hlavního seznamu. Šup, když je tady vlevo přidaná. Pak budu chtít navštívit tuhle. Přidat do hlavního seznamu. Super. Pak budu chtít navštívit tuhle cache. Je pravda, že zatím si to ukážeme bez exportu těch cache, ale ukážeme si, jak si tu trasu naplánovat. Ale věřte mi, vypadá to fakt hodně dobře. Tak, tuhle cache přidat do hlavního seznamu. Tuhle cache přidat do hlavního seznamu a skončíme třeba tuhle cache přidat do hlavního seznamu. Super, máme je tady vlevo, budeme s nimi pracovat. Dotáhneme si u nich listingy, to jsme si ukazovali ve druhém díle. Jenom čistě pro formu, kdybyste se na ty listingy chtěli podívat. Nedávali jsme tam těch těžší mraky, takže vidíte, že se to v pohodě takhle krásně dotáhne. Během chvíle, když se na ten listing můžete podívat, tak musím na ní kliknout. Tak, super. No, kdybyste si je chtěli prohlížet, máme ten kompletní listing dotažený, včetně atributů, včetně textu z listingu cache.
Tak, vrátím se zpátky a ukážeme si toho obchodního cestujícího. Důležitý je mít ty body zaškrtnutý. Vybran. Tak, super. Pravým tlačítkem někam tady do toho seznamu, ne mimo. A teď uvidíte, jak se vám tady ty okna krásně budou otvírat. Pojedete na vybrané, naplánuj odlov obchodní cestující. Trošku se omlouvám, možná uslyšíte někde teď v pozadí toho videa nějaký bouchání, klepání. Byt nade mnou se rekonstruuje, ale kvůli tomuto video přerušovat nebudu, že tam někdo zrovna odbouchává dlaždičky. Doufám, že ten mikrofon to dokáže utlumit. Kdyby ne, tak si za to omlouvám, nedá se nic dělat. Tak, naplánuj odlov obchodní cestující. Vyskočí takováhle pěkná tabulka. Možná pro někoho nepřehledná, pro mě z začátku taky. Já to zavřu úplně stejně. Vy jste se na ní dostali tady vlevo dole přes to exportovat. Takže označíme cache, který chceme, buď ručně, nebo přes ty výběry tady dole. Jak jsme si to ukazovali ve druhém díle. Už strašně zase zrychluju. Já mám takovou tendenci vždycky začít zrychlovat. Úplně zbytečně, když bych mohl mluvit trošku pomalejš, omlouvám se za to. Nevím, kam spěchám, mám spoustu času. Tak, exportovat, vyskočí tohle, ale to my zatím nechceme. Nebudeme si ukazovat, jak s tím do Garminu, do Lokusu. A koukneme se tady na toho obchodního cestujícího. A fakt slibuju, že to bude zajímavý. A ten obchodní cestující na to plánování trasy, tak si tady můžu vybrat ze tří map. Google, mapy.cz, OpenStreetMap. Přes Google se to nastavuje tady, přes mapy.cz tady a přes OpenStreetMap tady. Tak já vyberu mapy.cz, dám turist 1. Tak. A mám tady tohleto tlačítko, seřaď podle FLY. Ono vám to seřadí ty body podle nejkratší možný trasy vzdušnou čarou. Kliknete na to jako první, je důležitý na to opravdu kliknout. Jinak bychom se nikam nedostali. Víte, že vzadu to něco se měnilo. Tady nahoře nám to skočilo do výsledků. Objeví se nám mapa. Já to posunu, aby jsme to viděli. A udělám to, nám to tam vzdušnou čarou nejkratší možnou trasu. Od jedničky, druhá, kež třetí, čtvrtá, pátá, šestá, sedmá. A zpátky na začátek. Obchodní cestující. Prostě jeden okruh. Od začátku do konce. Tak. To jsme měli tohle tlačítko. A teď tady máme vyhledávání trasy. To zobrazit v prohlížeči, kdybyste zaškrtli, tak se vám ta trasa s nějakýma navigačními bodama zobrazí v externím prohlížeči formou textu. Odkud kam máte jít, kolik je to metrů a tak. Já teď dám vyhledávání trasy jako druhý krok v pořadí. První byl tenhle, druhý je tenhle. Tak. Paráda. Viděli jste, že tam něco proběhlo a už vidíte, jak ty body jdou za sebou. První tenhle, druhý tenhle, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý a zpátky. Jo, vidíte to v mapě. A tenhle podivně pojmenovaný bod 1922, to je nějaká chyba, která tam nemá být. Ale správně by tam mělo být podívat se na to v prohlížeči v té Groundspeak mapě, v tom GSku. Takže já když na to kliknu, tak se nám to pěkně zobrazí v tom prohlížeči, ve kterém koukám, mě už něco viselo. Takže to tam máme i s tou mojí starou trasou. To je dobrý, mně se to líbí, protože si na tom ukážeme i to, jak to smazat. Já to zavřu, půjdu do mapy, odstranit trasy a čáry a ono mi to zmizí. Musíme si to ještě jednou. Takže pravým tlačítkem na myši, vybrané, naplánuj odlov obchodní cestující. Mapu máme vybranou, tady jsem si všiml, že je nápověda, který to tlačítko musíte zmačknout jako první. Takže tohle, to jsme si říkali. Tak super, máme to tady pěkně vidět. Vyhledávání trasy. Čistě náhodou, kdybyste chtěli některý z těch bodů mít jako první, nechtěli byste začínat v té rudě, ale sportovní mám jako špičku, jako štyrku tady, tak byste klikli pravým sem a nastavit jako první a setřiť a ono by se to setřídilo.
Pak byste znova dali to fly a znova vyhledání trasy. Já to dělat nebudu, klikneme tady na to 1922. Ne, aha, to bude zřejmě nějaká misterka 1922. Ne, prostě je to jenom špatně pojmenované tlačítko. Dáme si to do mapy. A jsme úplně ve stejném výsledku, jako jsme byli předtím. Což jsem zjistil, že to samozřejmě v tom videu uběhlo jenom pár desítek vteřin, ale v reálu toho uběhlo mnohem víc. A já jsem zjistil, že nám to vlastně nevadí. Mně nám se tady ukázaly z nějakého důvodu waypointy, budu nad tím bárat dál, proč je to tak, a ty čáry jsou trasy od parkovišť těch keší k těm keším. Ale to nás momentálně trápit nemusí. A to důležitý, že nám to nevadí na to, co uděláme teď. A to přichází to zajímavé, co bude zajímavý pro spoustu z vás. Sice se nám tam teď neukážou ty keše, takže nebudeme mít keše podél trasy a nevygenerují se nám tam ty body těch keší, nicméně. Pro spoustu z vás to bude opravdu hodně zajímavý, protože to používáte denně. Nebo minimálně o víkendech, nebo když jdete lovit keše. Takže pravým tlačítkem zase do toho seznamu, tu trasu tady máme nějakým způsobem zpracovanou. Mohli byste si ji dát samozřejmě jako i uložit. Tady export do toho, ale to my dělat teďko nebudeme. My půjdeme tady pravým tlačítkem na myši. Ještě mi napadlo, že bychom to mohli zkusit jako vygenerovat jinak. Dobrý, to není úplně špatný nápad, takže pojďme na to, ještě obchodní cestující znova. Pojďme dát třeba tuhle, nebo tady máme bike. Jo, pojďme na bike, zkusit bike. Super, vyhledání trasy. Vidíte, že to počítá. Super. A zobrazit na GS mapy. No, tak znova tam máme ty liney. Oni nám tam podle mě zůstaly viset z toho předtím. Já to zavřu. Ještě jednou to zkusíme. Odstranit trasy čáry. Já to evidentně protahuju. Někdo si možná bude myslet, že to dělám schválně, ale ne, nedělám to schválně. Ono je to celkem rychlý, takže proč to neskusit ještě jednou. Tak, vyhledání trasy. A zobrazit na GS. Výborně, jak jsme se zbavili těch čar, nevím teda popravdě řečeno proč. Možná otázka na autora, který budu moc rád, když odpoví pod to video na YouTube, aby nám to osvětlil, případně aby nám dal vědět, jak se toho zbavit, když jsme měli zaškodnutý to Turist 1. Nicméně tohle to nám asi momentálně teďko v tuhle tu chvíli vyhovuje a to, na co se chci dostat a to, co je to zajímavý konečně, hurá, je pravým tlačítkem na ten seznam, tady vidíme krásně tu mapu, vybrané, tady máte trasa do mapy.cz, turista, a dáme kliknout a vůbec nic se nestalo, ale ono se to stalo. Tady nahoře máme záložku výsledky, takže na ní klikneme, yes, a máme tu trasu v mapách.cz, bez toho, aniž bychom ji museli nějak složitě exportovat z disku. Když budete přihlášený, tak si ji můžete dát tady uložit do toho svého profilu na seznamu, použitý třeba v aplikaci na Androidu. Vidíte, že to vyskočí do toho velkého prohlížeče a budete po vás jít, abyste se přihlásili. Tak to já teďko dělat nebudu, já to zavřu, vrátím se zpátky. Nebo ji můžete sdílet, můžete ji exportovat na disk a pak si ji nahrát. Samozřejmě tu trasu tady můžete ladit, takže když budete chtít vyhodit trojku, dvojku, je to samozřejmě možný. Můžete si s tou trasou hrát, můžete ji dál editovat, to se nevylučuje, můžete si tam přidat, že jo, samozřejmě nějaký bod další. Teď si nejsem úplně jistý, co to udělá, jo, odvede vás takhle z trasy. Jo, můžete s tím pracovat normálně, jako jste zvyklí na seznamu, a pak si tu trasu vyexportovat, uložit si ji do vašeho pešího profilu, třeba do té aplikace na Androidu, a už podle ní můžete veselý jít a necháte si jenom zapípat. Budete sledovat jenom, jestli už jste u keše nebo ne. Tak to je jedna z dalších možností, prostě, jak si naplánovat trasu. A
pro dnešek, jak si ji naexportovat třeba právě do seznamu. To, proč to tady máme tady i tady, je z toho důvodu, že nás to vlastně vede od startu do cíle. To jde tou trasou toho obchodního cestujícího, takže to jde od začátku a dělá to ten okruh. Tak, kdyby cokoliv nebylo jasný, pište autorovi klidně na jeho kanál na YouTube, který tady teď někde vyskočí na obrazovce, nebo pište tady pod to video. Věřím tomu, že autor tady určitě taky zareaguje, případně já. Možná se dostanete do nějakých slepých uliček, vůbec nevadí, můžeme to spolu zkusit rozlousknout v nějakým z dalších dílů. Takže já se s váma loučím, tohleto video tvořil Tomíček z nekomerčního blogu www.zašipkou.xyz a já vám přeju lovu zdar a šťastný odlov a zase někdy u nějakého dalšího videa, třeba o Mozigou nebo pro geocachingový začátečníky. Mějte se hezky, ahoj!